že Estlund na beky a tahle zcela končí v síti. Švédsko vede 1-0 a je to náš. Zvednutá hlava, okamžitě přesun puku. Šlo to skrz Chmela. Jiříček na modré čáře, Špaček zpátky na Jiříčka, ten pálí, gól! Gól! David Jiříček vyrovnává! Stranu, odkud Jiříček mohl pálit bez přípravy, také se mu ta rána povedla. Lindbom ten puk vůbec neviděl, ta rána zapůla okamžitě k tyči také. Velmi povedená akce, tady Švédové chtěli udržet v rohu puk, nechtěli hrát, nakonec ta zesílená trojice a Jiříček, který se tam dokázal dostat, potom ta rána, která mu šla z forehandu, posílá český tým do obrovské radosti, protože tohle to byl velmi důležitý gól a český tým žije dál. Tuhle ránu seslal českého týmu. Startuje Kulich. Jiří Kulich se dostane přes obránce. Jiří Kulich, gól! Gól! 18 let gólovou ránu a Česko bude hrát ve finále!